Tenhle Havana Clipper je novinkou v nabídce firmy Almar a je to trojkombinace nože s tanto čepelí, ořezávačem doutníků a klipsem na peníze. To by celkem tak šlo, ten klips je široký a dlouhý vlastně skoro po celý dílu. Nebo po většině, většinový dílce té rukojeti. Krabička velmi pěkná, to mají všechny ty lepší almáry, mají tuhletu krabičku. Výjimkou pak jsou ty úplně nejlevnější, ty bývají většinou v blistru. To nechci utrhnout, tu samolepku tady je. Takovýhle pouzdříčko, v tom je cosi. No nějaký vaták, pravděpodobně. Jo. Instrukce a manuál k péči. Ono už. Péče je u všech zavíráků stejná v podstatě. Hlídat si ostrou čepel, mazat a utahovat čep a hlídat si šroubky, aby vám nevypadly, to je docela častá závada, na kterou si zákazníci stěžují, že ztratí šroubky, ale to bohužel, to je potřeba mít přehled o tom noži, to nikdo jiný za vás nepohlídá, jestli ty šroubky jsou zašroubované nebo ne. Pro mě trošku těžší otvírání, je to malý, ale vzhledem k tomu, jaká je funkce, tak je to dostatečný. Gentlemanský. No, už ještě tady mohli udělat nějaký golfový píchátko a byl by to komplet. To si dělám legraci teďka. Čepel je z D2, takže to je slušný. A tady bude někde i napsaný. Jo, Blade D2, ano. Cigar cutter and money clip. A rukojeť je, to jsem se zapomněl podívat, nerezová ocel. Má takový titaniový povrch. Takže pro kuřáky doutníků a lidi, co rádi používají money clip, tak je to skvělý.